Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího výtečního komentáře. Dneska se podíváme na kauzu Dominika Ferryho. Tak jdem na to. Jo, je to tak. Z pandemického spánku mě probralo téma, který zase hýbe společností, ale já nechci úplně tak řešit to přesně, co se v té kauze děje, ale spíš, co se děje okolo, a to řeknu až hlavně k závěru. Mám toho připravený hodně, vezmu to stručně, protože tam je spousta důležitých věcí, které je potřeba říct. Nejdřív o co jde, pokud fakt nevíte, o co jde, co se teďka děje kolem Dominika Ferryho, tak jde o to, že Dominik Ferry odstoupil z pozice poslance, odstoupí a nebude kandidovat v kampani na základě vlastně článku, který se psali redaktoři z Alarmu a z Deníku N ohledně jeho údajného obtěžování žen, nátlaku na ně, ale i snad i znásilnění a tak. Pokud vás teda nevíte o tom a zajímá vás to, tak co rozhodně doporučím je prostě si přečíst ten článek, má to i v odkazech, je to fakt zásadní věc, pokud se k tomu chcete vyjadřovat a ten článek jste nečetli, tak prostě byste měli být radši sticha, protože o to prostě jde. Tak, čím já začnu nejdřív, je to, jaký se ozývají vlastně argumenty proti tomu článku nebo proti tomu celému dění, co se kolem toho děje a chci z toho spoustu věcí nějakým způsobem vyvrátit. Tak, začneme tím, že to údajně má být kampaň vlastně před volbama. První, co se říká, že Alarm a Deník N, hlavně Alarm, jsou prostě levičácký média, takže je jasný, že budou tepat prostě do pravicové koalice. A u toho Alarmu to se říká ještě víc, ale Deník N je taky takový progresivní, liberální, takže se to tam takhle říká. Tady chci říct to, že čtu obě dvě média, Deník N si platím, ale ty taky platím, o tom už jsem mluvil, posílám nějaký příspěvky a čtu to dost pravidelně. A ani jedno z těch médií prostě nepodporuje Piráty. Když už, tak Alarm spíš je ještě víc levičácký. Ten Alarm přímo i ty Piráty docela tepe, už tam bylo dost článku proti ním, třeba co se týkalo exekucí, protože se mi nelíbilo, jak ty Piráti k tomu přistupují a další témata. Jo, rozhodně tam nejsou nějaký extra oblíbený. A hlavně jde taky o to, ale že i ten Jakub Zelenka a Apolona Rychlíková, to jsou ty dva autoři toho článku, tak oba dva je taky vlastně známě a sleduje, tak oba hodně dbají na to, co se týká novinářské nějaké integrity, jak mají novináři pracovat. Jakub Zelenka je docela mladý, takže má v tom ještě hodně ideálů, ta Apolena na to dbá taky hodně a mluví o tom prostě kolikrát, takže kdyby to takhle nebylo, tak si prostě zlikvidují kariéru a to je prostě špatná taktika. Další věc, co se ozvalo, co se říká, že to je přímo kampaň Pirátů, jo? Nejvíc natvrdo to řekl Karel Schwarzenberg, který teda se tímhle odkopal fakt jako hodně těma vyjádřeníma ohledně té aféry, ale přímo tam i řekl, že si myslí, že zatím jsou Piráti, že jim to jako pomůže. Což ona, je to možná pravda, že jim to třeba pomůže, protože to přendá ty mladý hlasy od spolu k Pirátům. Ale jako tenhle efekt třeba takhle vůbec jako nebude, nebo jako tohle není vůbec jistý. Jo. Ale zároveň, co je to zásadní, je, že tohle vůbec není styl Pirátů, takhle oni prostě nefungují, neházejí špínu na ostatní kolem sebe. Teďka, co se děje v té kampani, tak se děje hlavně to, že ostatní házejí špínu na Piráty a nejenom SPD nebo Babiš, ale i lidi ze spolu. Jo, pokud to takhle není, tak mi najdete nějaký odkaz, kde Piráti takhle jako první útočí na někoho okolo. Jediný, kdo takhle o kom vím, takže Hřib, primátor pražský, se občas opírá do ODSky, ale to dělá jako celou dobu, takže dejme tomu, jo, ale už to je nějak jako na hraně toho jejich stylu komunikace. Oni tohle prostě nedělají. Kdyby se prostě tohle provalilo, že to je nějaká jejich akce, tak by to bylo na ně, to by tak popřelo tu jejich politiku, že by to je poškodilo úplně extrémně. Jo. To je prostě tak obrovský riziko, že vůbec nemají důvod, aby to takhle dělali. Ale prostě hlavně, zase si přečtěte ten článek a zjistíte, že to vůbec není o nějaký politice. Jo. Ale to je jedno. A další věc, co se týče té kampaně, že to je vlastně před volbama. Jo, ale vlastně zase, jak se říká, tady v České republice jsou volby za první pořád. Za druhý je to 5 měsíců před těma volbama. Kdyby to fakt chtěli udělat jako nějaký předvolební útok, tak to udělají měsíc, 14 dní, týden před těma volbama, kdyby to mělo brutálnější mnohem efekt. Za 5 měsíců se toho stane tolik, že prostě se na to dá zapomenout. Dokonce ušetřili i náklady vlastně té koalici spolu, protože kdyby investovali do kampaně Dominika Ferryho a pak ho sestřelili, tak je to mnohem větší zásah. To prostě vůbec nedává smysl. A naopak platí i to, že když teda se tohle ty novináři dozvěděli, když to začali zkoumat na základě nějakých zkušeností, co se šířili prostě ve veřejném prostoru, tak nebylo by naopak podpora té koalice, kdyby to vlastně umlčeli,
Jo, kdyby o tom nemluvili, to by zase jim vlastně v té kampani pomohlo. Proč má mít nějaký potenciální násilník vlastně výjimku? Kvůli tomu, že je politik třeba, anebo že je před volbama, proč se má jako mlčet a čekat? Teď to vůbec tam do toho ta politika nemusí zasahovat. Bavme se o Ferim jako člověku, anebo influencerovi, ale ne jako o politikovi. A taky, když je takhle snadný teda v té kampani někoho odstřelit, jako se teď teda údajně děje s Ferim, tak proč se to neděje často? Proč takhle nikdo neodstřelil, já nevím, Babiše, Bartoše, Kalouska a jiný důležitý lidi, muže, který prostě je potřeba nějakým způsobem odstřelit? Proč na ně nevypluli takovýhle jakoby falešný obvinění, kterých asi podle vás, co si tohle myslíte, je hodně? Jde o to, že prostě nikdo nikdy, žádná ženská si neudělala jako slávu na tom, že se proslavila jako oběť nějakého takovýhle útoku. Vzpomeňte si na Moniku Levinskou, kterou to prostě úplně zlikvidovalo psychicky. To se z toho probírala prostě desítky let, až teď o tom nějakým způsobem s nadhledem mluví. Jo. Ale úplně jí to vlastně vyřídilo. A když už je to takhle snadný, jakoby někoho takhle obvinit, tak si zase přečtěte ten článek a zjistíte, že to není jako nějaký jedno tvrzení, který by mohl být považovaný za nějaký útok, ale těch tvrzení tam je několik různě závažných. To, že se něco takového kolem Dominika Feriho děje to a dělo už dřív, tak to potvrdil třeba Jindřich Šídlo v rozhovoru na Primě nebo Michal Půr na Info.cz ve svém článku, kde psal o tom, že jako takový veřejný tajemství se to šíří mezi novinářama už dlouho, ale nikdy do toho nikdo nějak hloubě neskočil až teďka. Jo, takže to právě přesně dokresluje tu celou atmosféru kolem Dominika Feriho a není to nějaký jedno anonymní tvrzení nepodložený. Tak další argument je, proč to ty holky neřekly hned. To se říká často u těch obětí toho znásilnění. Kdo se prostě v tomhle tématu vyzná, což neříkám, že jsem já, ale prostě sleduju lidi, kteří se v tom vyznají, tak vědějí, jak to funguje. Podívejte se na Luci Hrdou v DVTV, s ním byl teď rozhovor. Přečtěte si na Deníku N, což je teda placený článek od Pavla Houtka, který se tomhle tématu věnuje dlouho. Nebo si přečtěte to rozhovor s Jiřím Pospíšilem z TOP 09 na Respektu, který se k tomu vyjádřil. Kde prostě tyhle ty lidi mluví o tom, jak funguje pocit těchto lidí, kteří prožili prostě nějaký takovýhle sexuální útok nebo znásilnění. Je tam prostě nějaký trauma, je tam prostě strach, ty lidi si nevědějí, že jim asi nikdo nebude věřit, co se týká i tady u toho Dominika Feriho, který má prostě mnohem větší vliv než nějaká neznámá prostě random holka. Často se to třeba děje, že ty holky jsou třeba na nějaký akci, jsou opilí, nebo jsou prostě sami, což hnedka se na ně snese prostě útok, že si za to můžou sami, že se opili, nebo že byli sami. Ale když je prostě holka opila, tak to neznamená, že ji prostě můžete znásilňovat, to je prostě jasný. Velkou roli tam hraje něco, čemu se říká sekundární viktimizace, což je to, co ty oběti vlastně prožívají, potom co to jednou prožijou a jsou takhle nějakým způsobem sexuálně obtěžovaný nebo znásilněný, tak vlastně dochází k tomu, že potom, když se k tomu znova vracejí, když prostě chtějí jít na policii, tak tím procházejí vlastně znova, zažijou prostě nepříjemný, odosobněný výslech, musí to opakovat několikrát. To samé, když by pak šli k soudu, tak to zase tam musí takhle vypovídat, musí se střetnout prostě s nevybíravýma otázkama advokáta protistrany, který se prostě snaží rozhodit. Když s tím jdou na veřejnost, dozví se to jejich rodina, pak se stydí před rodinou, jsou z malého města, pak to vědí všichni v tom městě. Jak jsem říkal, tímhle se nikdo nikdy neproslavil, že se stal obětí takovýhleho činu. A další věc je, že proč to neřekli hned, nebo proč to řeší novináři, ne policie, to hned další věc je. Tak jde o to, že si jen našli ty novináři. Oni to sami nezačali vytrubovat do světa, ty své zkušenosti. Až když prostě je oslovili tyhle dva, tak se prostě k tomu vyjádřili. Což je ten argument, proč právě to řekli novinářům a ne policii. Zase se to týká té sekundární viktimizace a toho, jak prostě funguje trestání těchto případů v České republice, jaká je kolem toho atmosféra. Když chcete jít na tu policii, tak tam vás čeká nějaký anonymní prostě policajt, který ho neznáte, typicky prostě muž. A to je prostě úplně nedůvěryhodná situace. Vedle toho tady máte vlastně novináře, který vás sami osloví. Jedna z nich je teda přímo i žena. A zároveň to jsou novináři s nějakým jako zavedeným profilem. Jakub Zelenka, to je prostě člověk, který se v Deníku N dlouhodobě věnuje tématu sexuálního násilí na ženách. A je to prostě doložitelný a mluví o tom hodně, takže má tenhle profil. A Polena Rychlíková je prostě známá prostě feministka. Takže jako, když jste oběť takového činu, tak těmhle těm dvou lidem, kteří za váma osobně jako přijdou, jsou to mladí prostě lidi, kteří mají k vám mnohem lepší přístup než anonymní policie, tak se spíš jim svěříte. Zároveň tam taky funguje to, že tyhle ty svěřovačky typicky fungují, že se někdo odve jako první,
A pak se to celý rozjede, takhle vznikla celá kampaň mýtů a takhle se začaly vyjadřovat i ty jednotlivý jako údajný oběti toho Dominika Ferryho. Tak, a poslední hlavní jakoby protiargument je, že se děje to, že odsuzujeme vlastně toho Ferryho vlastně bez důkazů, že to je jako soud bez důkazů. Že platí nějaká presumpce neviny. A ta platí, ale presumpce neviny platí pro soud, pro nějaký soudní řízení, neplatí prostě pro veřejnou debatu. Stejně tak, jako my nemůžeme nikoho odsoudit a dát mu nějaký trest, tak tam ani neplatí to, že musíme ctít vlastně presumpci neviny. Nějakým způsobem, jako můžeme, je to nějaký argument, ale pojďme si o tom říct dál. Protože druhá věc, o který se mluví u politiku, že by měla platit presumpce viny vlastně. Jo, což mně se úplně nezdá, prostě záleží strašně na případu, což je tady krásný příklad právě s Dominikem Ferrym, když si přečtete ten článek, tak to pochopíte. Jo, že záleží prostě na tom případu a pak můžete hodně to zpochybnit a nějakým způsobem toho člověka obvinit jako sám za sebe, ale ne, že jste nějaký soudce, ale prostě člověk v rámci té debaty. Kromě toho, že máme presumpce neviny, tak funguje v právu i takzvaná presumpce zranitelnosti oběti a presumpce existence oběti. A to funguje tak, že když je právě ta oběť, když je zranitelná, když je takhle klasifikovaná, což na to jsou nějaký parametry, tak v tu chvíli se k ní musí přistupovat jako k zranitelný, aby k ní nedošlo právě k té sekundární nějaké viktimizaci, aby prostě i ten další řízení ji nějak nezranilo. Má právo na anonymitu, na nějaký citlivý přístup a tak. Stejně tak ta prezumce existence oběti, zas, když tam je ta oběť, tak se k ní má se chovat jako k té oběti a nepodezírat. Klidně ať se pak zjistí, že to není pravda, nebo že se to nedá prokázat, nebo že si ji křivě obvinili, nebo že to bylo křivý obvinění a pak je tam prostě trestní jako řízení nebo žaloba na to, že to bylo křivý obvinění. Takže to je OK, ale do té doby se k ní máme chovat prostě citlivě a že jsou zranitelný. To je taky další presumce, která v tom právu funguje. Tak pojďme ctít i tohle, když chcem ctít presumci neviny. A dále, to se týče toho odsouzení bez důkazů. Přečtěte si prostě ten článek, to není nějaký jedno anonymní tvrzení. Jsou tam prostě několik nezávislých výpovědí, které potvrdili i okolí těch lidí. Když o tom mluví ta Polena Rychlíková s Jakubem Zelenkou v rozhovorech, tak říkají, že těch, jakoby, že těch vyjádření mají víc, než je v tom článku, ale dali tam jen ty, které se jim podařilo nějakým způsobem víc ověřit, aby byly věrohodnější. Ne uměle věrohodnější, ale by to opravdu působilo, nebo aby to bylo tak, že to prostě fakt dává smysl. Je tam ten studentský senátor, který tam mluví o tom, že za ním chodili na té právnické fakultě ty lidi pořád si na to stěžovat. Byla šuškanda na té škole, bylo to prostě veřejné tajemství. Tohle se všechno kolem toho Dominika Ferryho šířilo. A to není prostě z ničeho nic jedno nějaký tvrzení proti tvrzení. A taky, co je zásadní, ono to v tom článku moc jako nevyzní, ono to není zas tak jako drsný důkaz oproti tomu, jaký tam jsou horší obvinění, ale oni mají v dispozici ty zprávy, co ten Ferry posílal těm holkám, který dokazují to, jak prostě na ně tlačil, jak byl prostě, jak je urážel a jak se prostě úplně hrozně choval k těm ženským, jo, sexisticky. To je taky prostě něco, co dokresluje celý to téma, není to prostě nezvratný důkaz. A to vede k tomu právě, jak se vedou důkazy u těch událostí, u znásilnění nebo nějakého nátlaku. To málo kdy funguje tak, že prostě opravdu máte nějaký fyzický důkaz typu videa nebo nějakého z lékařského vyšetření prostě té ženy. Pracuje se prostě se svědectvím, zkoumá se změny chování té oběti, sledují se právě tyhle ty vedlejší důkazy jako nějaké zprávy, telefonáty nebo nějaké dopisy nebo něco takového. Dělají se znalecké posudky jako psychologický a takhle se dokazuje a opravdu se rád odsoudit 10 let starý znásilnění. O tom mluví právě ta Lucie Hrdá v DVTV. Na základě těchto důkazů, takhle to prostě funguje. No ale co se týče toho, jaký je to obvinění a jaký jsou důkazy, k tomu řeknu ještě něco v závěru. Tak to byly nějaký souboj s těma argumentama, který se kolem toho týkají. Stejně se všechny znova zopakují tady dole v komentářích u mě. Určitě tam napište, můžeme to ještě probrat. Já chci teďka říct, co je za mě zásadní teďka v celém tomhle dění a co je potřeba, aby zaznělo z mýho pohledu. Samozřejmě se toho dá řešit mnohem víc. Za prvý, co chci říct, je to, že Ferry opravdu není frajer. Jo, to, co se objevilo, že vlastně on hnedka odstoupil z té své pozice, teďka ho ještě TOP 09 vyzývá, aby přerušil členství ve straně, tak se vyjádřilo spousta vlastně reakcí i ze strany TOP 09, že prostě jako dobře zareagoval, že to je jako ho respektujou za to rychlé rozhodnutí a vlastně chválí ho za to, že takhle rychle vlastně odstoupil. Ale
to za mě vůbec neplatí, ale jenom za mě, protože to je prostě to minimální možný, co vlastně mohl na základě tohohle udělat. A je to prostě úplně standardní chování v politice. Dřív to bylo i u nás, prostě v západní politice je to běžný, lidi odstupují za mnohem jako menší prohřešky. A jenom to, že my jsme tady rukojmí prostě Babiše několik let a chováme se jak prostě nějaká oběť únosu. A myslíme si, že když někdo udělá nějaký standardní akt, že to je něco vlastně zázračného. Ne, to takhle vůbec není. Jo, ale měli bychom řešit to, že udělal úplně základní věc, že teda odstoupil, ale to, co se vlastně dělo předtím a celou tu vlastně aféru. A další zásadní věc je to, že se vlastně neřeší ty oběti nebo ty holky, který s tím přišli. Jo. A nejenom ty, který s tím přišli, ale který třeba něco zažili a to jejich svědectví se nikam nedostalo, protože ho nešlo tak dobře doložit nebo se ani prostě nevyjádřili. Řeší se to, že to je tady nějaká kampaň, řeší se, jestli Ferry odstoupil, ale ty oběti se neřeší. Když už se řeší, tak se na ně vlastně útočí, zpochybňuje se to. Jo. Zase se mluví o tom, že jedna byla prostě opilá, že druhá prostě šla do sprchy, asi tím se na něco chystala nebo něco takového. Jo. Vůbec se ty oběti nerespektují, jak jsem mluvil o té prezumci vlastně existence oběti. Takže se pak nedivte, že ty ženy nebo oběti těch útoků, že pak s tím nechtějí ven, protože první, co schytají, jsou tyhle pochyby a vlastně obviňování z nějaký kampaně a z takových věcí. A třetí zásadní věc je, že se konečně pořádně zvedlo tohle téma, tohle vlastně obtěžování, sexuálního obtěžování a žen hlavně, ale všech. Protože vlastně, když běželo mýtu, tak to v České republice proběhlo tak jako prošumělo s dost velkou kontroverzí. Nějakou debatu to nezvedlo. Asi tady chyběla nějaká velká osobnost, který by se to dotklo. Nějaký velký případ. A to se právě teď stalo s Dominikem Ferrym. Je to prostě člověk, který má... Je to Čech, který má druhý nejvíc vlastně odběratelů na Instagramu. První je Petr Čech, který tam má ale i zahraniční. Jo. Takže je to obrovský influencer. A ten případ je dost jako velký a podložený a komplexní. Takže teď to teprve zvedá tu diskuzi a je to vidět na tom, že prostě teď furt jsou rozhovory za prvý s tím Jakubem Zelenkou, s Apolenou Rychlíkovou, už byly v několika médiích. Hodně teďka do rozhovoru chodí právě ta Lucie Hrdá, já už jí sledu další dobu na Twitteru a teďka už byla ve více rozhovorech, kde se vyjadřovala právě k těm případům těch znásilnění sexuálního násilí a tak. Mluví se o té viktimizaci sekundární, mluví se o té stresové poruše, co ty oběti typicky mají. Hodně o tom dlouhodobě mluví a píše právě Pavel Houdek. A teď se to dostává do toho veřejného prostoru a to je jedině dobře. A doufám, že to bude co nejdýl, že to udělá nějaký zásah, proto nakonec jsem se rozhodl k tomu taky něco říct, i když to může vypadat, jako, že se na tom snažím nějak jako těžit, ale kdo mě sleduje díl, tak ví, jak to se mnou je, že mě stejně můj kanál nějak nevybouchne na základě tohohle. Takže hlavně, že se zvedlo to téma. Tak, teď už můžu přejít k tomu závěru, což jsem vlastně teď taky řekl, co jsou zásadní věci, ten závěr je taky něco takového, ale ještě to vemu trochu z jiného konce. Já chci totiž hlavně říct, že právě vůbec nevím a nechci soudit to, jestli ten Dominik Ferry, jestli někoho, nějakou holku prostě znásilnil, nebo staly se ty věci, které se tam popisovaly s tím zablokováním těch dveří, tím stolkem, že k někomu šel do sprchy. A že byl až takhle drsnej, to já vlastně nevím a nechci to ani soudit. Každopádně ale platí, že ten článek je komplexní, kompletní. Je za mě důvěryhodné, je to prostě nějakým způsobem podložený, doložený, jak jen to šlo, jo. Co víc byste chtěli v tuhle chvíli. Neřeším teda to násilí, jeho potenciální, ale já řeším to jeho celkový chování, který se prokázalo i právě třeba těma zprávama, který posílal těm holkám, který jsou prostě jasně doložený. Jo, jak se k ním chová neúctivě, jak je prostě uráží, ponižuje, jak na ně dělá prostě nátlak, ať už z hlediska nějaký moci nebo z nějakého sexismu, jo. To je prostě za mě hrozný, je to z mého pohledu je Ferry v tomhle prase. Takhle se prostě kolkám se nemá člověk chovat ani k ním lidem bez nějakého takového respektu. Já bych tohle prostě v životě neudělal. Co je teďka zásadní, je právě ta osvěta kolem tohohle celého tématu, aby se lidi, co se v tom moc nevyznají, ale stejně to dokážou komentovat, tak aby se dozdělali a zjistili něco o tom víc a to se teďka děje. A co je taky zásadní, to je ten poslední bod, je zásadní vlastně změna legislativy kolem tohohle. Za prvý, aby se za znásilnění považovalo i to, když ta oběť jenom vlastně to odmítá i verbálně, protože teďka znásilnění je klasifikované jenom, když tam opravdu dojde k nějakému násilí, ale fyzickému, a to psychický se mnohem hůř dokazuje a ty rozsudky takový prostě nejsou, tak aby se to jasně vyjasnilo. A druhá věc je, aby se přísněji trestaly tyhle ty činy. Teďka je sazba 2 až 10 let za znásilnění, ale typicky ten viník odchází s podmínkou,
a podle toho ta oběť má vlastně zničený celý život nebo na desítky let má nějaký traumata. No, podle mě tady by neměl být žádný vůbec nějakou žádný ohledy a ty tresty by měly být mnohem přísnější. Zvlášť když je to ještě, no to je jedno, jestli to jsou mladý oběti nebo starý, starší. Jo, prostě to je prostě fakt šílený akt a odejít jenom s podmínkou je fakt výsměch všem těm obětem minulým i budoucím. Takhle to být prostě nemůže. Tak, to je všechno. Díky za dokoukání, do poslouchání. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike. Napište mi do komentářů váš názor na to, jestli se mnou souhlasíte, jestli se vám nějaký ty argumenty nezdají. Určitě si znova říkám, přečtěte ten článek, pokud se k tomu chcete vyjadřovat, jinak to fakt nemá smysl. Můžete mě sledovat na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. Na Twitteru jsem nejaktivnější. Zároveň, pokud to nechcete koukat takhle jako videa, tak to dávám jako podcasty na Apple Podcast a Spotify, tak si mě tam můžete taky najít. Tak, to už je opravdu všechno. Díky, mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak jo, tohle test mám na to jenom 4 hodiny, jestli to zvládnu natočit. Tak vy už jste to viděli, jestli jsem to zkusil. Poznámek mám mrtě, ale musím všechno vzít stručně. Tak jdem na to.